Prodej certifikovaného kompostu z kompostárny patřící městu Česká Třebová odstartoval před pár dny. Kompost má vlastní certifikát, vlastní název, jmenuje se Kohouták a jeho prodej jsme začali 6. března. Tvoří ho bioodpad vyprodukovaný převážně na území města. V našem kompostu máme trávu, listí, máme tam vlastně rozdrcený větve, části co jsou tam přidany kaly, protože ty kaly nám zase do toho dají živiny. Ty se v určitém poměru promíchají a udělá se takzvaná zakládka. My máme, když uděláme zakládku, tak se pohybuje ta teplota kolem 70 stupňů. A teďka vy to máte po určitou dobu a vlastně ten kompost trvá zhruba tři měsíce. Než se vyhotoví. Po poklesu teploty na 20 stupňů následuje asi měsíční dozrávání. Procesem certifikace musela projít nejdříve technologie. Kdy musely být odebírány vzorky z kompostu i vlastně z té zakládky a vlastně celá ta certifikace trvala rok a čtvrt. Kompost si můžete nabrat do svých nádob nebo si pro tento účel koupit přímo na místě pytel. Výhodou pro třebováky je, že si díky čipu mohou kompost koupit na sběrném dvoře. Ostatní musí absolvovat cestu na skládku do Třebovice. Po nabrání se kompost odváží a zaplatí. Upozorňuju, že to není zemina, je to kompost, je to hnojivo, to znamená v určitým poměru se to míchá a vyhnojuje se ta zemina. K zakoupenému kompostu dostanete příbalový leták. Umělá hnojiva v sobě obsahují pouze prvky pro výživu konkrétních rostlin, jako třeba jahod. Kompost má vlastně ty prvky rozsáhlý, to vlastně ty prvky, které by tam měly být vlastně pro pěstování jakýkoliv zeleniny, kytiček a podobně. Běžně dostupné substráty mají výživu na dva, maximálně čtyři týdny. Poté musíte rostliny pravidelně přihnojovat. Tenhle kompost, když zapravíte do země, tak nemusíte tři roky hnojit prostě postupně ty živiny se uvolňují do té země. Nezbývá jen dodat, že název kompostu vybírala veřejnost. Tu nejvíc zaujal Kohouták.